Vidíš tamhle tu kost? Když bych to neviděl, fuj. Do háje, jsi mě zase dostal. Fuj. Vole, šel bych domů, jo. Ne, nechoď. Hej, o co? Odvezu tě domů. Jo. Jo. Autem? Jít nemáš auto. Mám? Nevěříš? Ne. Pojď se projít. No co? Pojď. Ale kámo, můžeš zastavit, tak se nechce močit. Dobrý den. Dobrý den, je tam pan Červen? Ne. Pan Červen tady dneska není. Dobře, děkuju, tak já zavolám později. Dobře. Jenom, aby to nebylo až moc pozdě. Hej kámo, dělej. Hej, slyšíš to? To bude mobil. Kufru. Pojď. Ty vole, dobrý, ne? Do prdele. Prostě není jiná šance, než to vyzkoušet. Jeden pěch a budem slavní. Povede se to, že jo? Povede. Až nevím. Já to vím. Do háje, co teď? Já ti to co teď? Jak to mám vědět? Ty vole, tak zavoláme poldy. Nemůžeme zavolat policajty. Chytěj nás, je to na nás. Ukradli jsme to auto. Radši zdrhnem. Ty vole, a to myslíš, že nám jako projde, jo? Jak to mám? Nevím. Prostě musíme něco dělat, chápej. Ten mobil. Co s tím? No musíme ho zničit, protože on... Čtvrtníku telefonu.